stool. Takže raketa se připravuje, 80 Nm to má na start, druhý stupeň má 40 Nm a další taky 40 Nm, je to tak. Takže můžeme 5, 4, 3, 2, 1, start. Vynechal si 620 bodů.
5, 4, 3, 2, 1, start! Já teďka budu otvírat ještě hlavní parák na tamtý. Ještě hlavní parák na tamtým.